Rád bych vám představil tuhle variantu základního multipresu. Kde máme jak klasickou dlouhou osu, tak spodní a horní kladku. Jedná se o jednoduchý systém horní, spodní kladky a vodící tyče. Není na tom nic moc co vymýšlet, není taky na tom nic moc, co by se vám na tom pokazilo, díky tomu, že je to celkově jakoby jednoduchý systém. Máme tady vzadu ještě dvě vodící tyče, kam můžeme přidávat zátěž a regulovat si vlastně odpor, co se týká jak horní kladky nebo té spodní. Spodní můžu použít na mnoho multifunkčních cviků, tu horní též. A jak už jsem říkal, ten standard toho, že to má svoji jednoduchost, má i svoje kouzlo, protože pokud máte stroj, který je zase extrémně překombinovaný, tak může docházet k nějaké poruchovosti. Přesouváme se k funkčnosti dolní a horní kladky. Tady můžete vidět, že je tady klasická opěrka, že vlastně, když budu chtít stahovat tu kladku z vrchu, dám si tady takhle, nohy zafixuju se. Je dobrý, že tady mám 3 polohy, takže někdo, kdo je menší, kdo je vyšší, tak si může vyloženě nastavit to, co od toho potřebuje. Zafixuju se, vezmu kladku, stahuju dolů, nic složitýho. Jo, jak můžete vidět, tak pro nějaký určitý tréninkový základ je to zcela dostačující. Máme tady ještě tenhle adapter, který plní dvojitou funkci. Můžete si sem dát normálně dlouhou olympijskou osu a zároveň nastavit si bruchu. Protože pokud nebudu moct, pustit si dolů, nemám spotera, nemám nikoho, chodím cvičit sám, nastavím si výšku tak, aby když budu cvičit, tak aby mě to zachránilo, aby mě to odspotovalo. Pokud hledáte příjemnou alternativu pro váš domácí trénink, toto je váš adept. Mám tady základní osu, kde můžu odjet dřepy, benče, mrtvé tahy, mám tady horní kladku, spodní kladku, na které udělám veškerou doplňující práci. Pokud hledáte cenově rozumnou alternativu pro váš domácí trénink, tohle je váš jasný adept. Máme tady horní kladku, spodní kladku, všechny 3 základní disciplíny a vše, co je k tomu potřeba.